chodí často v noci. Plíží se temnými zákoutími a přepadávají lidi. Na hlavách ale nenosí černé kukly, to by se jim špatně zpívalo. A v rukou nedrží kvér, nýbrž hudební nástroje. Je to přepadový oddíl, který útočí hudbou. Gerila dechovka Love Song Orchestra. Jsme na zkoušce chvilku před přepadovou akcí. Kluci z kapely vybrušují repertoár a za malou chvilku vyrazí do ulic. Jsem hrál buď to v rockové kapele nebo v big bandu, kde jsme měli publikum na distanc. Byli jsme chráněni tou svojí hradbou svých drátů a svých krabiček, takže komunikace probíhala tak, jako my jsme tady, vy jste tam. Pak se mi podařilo na 3 roky přesídlit do Španělska, kde jsem právě už začal hrát s takovýhlema kapelama a tam mě ty chlapi naučili to pouliční hraní. Jdeme do hospody. Představení ale začne už cestou. Chodník a pak tramvaj, to budou naše koncertní pódia. Už jen pohled na chlapy svírající své žestě na zastávce vyvolává pozdvižení. Chcete si zatancovat? Chcete zahrát solo? Jo, zahraj vám solo. A nechtěl byste se seznámit s paní? Já bych chtěl, ale ona by nechtěla. Ale paní by asi chtěla. Chtěla, že mám dřevěný nohy. Pojďte, hele, to nebude to bolet. Když překonají tu ouzkou bariéru toho strachu, toho překvapení, jsou nadšení a hrozně rádi se k tomu vrací. Takže ty naše gerily jsou taková jako misijní činnost, že prostě lidi nejdřív trošku násilím do něčeho dostanem a oni to potom zpětně vyžadujou. Já už nejsem žádný mladík, ale musím říct, že dokážete i takový starší dřevěný srdce odebít. A to bylo příjemný. Další přepadovka se koná v tramvaji. Šok, to je zpravidla první reakce. Zadní část tramvaje nebo druhý vůz je bezpečnější prostor. Bezpečný proto, že se tramvaják nezvedne od řízení a nezačne tančit. Tedy v tom lepším případě. Chcela jsem možná ztrát. To je takový bonus, abyste dneska nejeli z práce smutní nebo domů smutní. Jestli chcete, můžete si s náma zatančit. Příchod kapely do hospody je nepřehlédnutelný. Majitelé podniku o tom, co se chystá, musí vědět, protože po klidnou večeři ve dvou burácivé balkánské rytmy zpravidla obrátí vzhůru nohama. Stane se, že to někdy nesedne, že hrajeme třeba půl hodiny v nějakém podniku, kde ty lidi k tomu nejsou, tak prostě zase do toho nemusíme tlačit, že nemusí to končit nějakou ohromnou extází taneční, ale vždycky až na ty největší morouse jsme schopní dostat do hry a dostat prostě do tance v podstatě každého. A když se nezvedne opravdu nikdo, ujme se tance náš štáb. Kapela Love Song Orchestra zbourala hranice mezi pódiem a publikem a mají vyzkoušeno, že se to líbí mladým i starším generacím. Rozdávají radost a trochu misijně šíří dechovou hudbu i mezi ty, pro něž jen název dechovka stělesňuje obstarožní nudu. Svému přepadovému stylu říkají nová dechovka.